Ahoj děti, stranu 19, nadepsanou B8, zakončíme čtvrtým cvičením, tak pojďme se na něj podívat. Jo, slovní úloha A, tech jsme už dělali, takže prosím, nejdříve zcela samostatně přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Fajn, čím jste začali? Samozřejmě, že čtením zadání. Přečti a vyřeš úlohy. Tak, dál jste pokračovali čtením zadání, ale slovní úlohy. Aleš si zakoupil jogurt za 9 korun a housku za 4 koruny. Kolik korun alež zaplatil, tak je tam otázka. Pravítko, já si ho trošku zkrátím, aby se mi sem lépe vešlo a potrhnu. Kolik korun alež zaplatil. Takže on šel na nákup a kupoval jogurt a housku. Takže Dáváme dohromady, určitě budeme sčítat. Kolik stál jogurt? 9 korun. Takže dopisují 9, zkrátku jednotek tady mám a znova zrovna začnu znázorňovat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak. To máme jogurt A houska za čtyři koruny, čtyři jednotku tady máme. A znázorníme, je to jiná potravina, takže plná kolečka. A k tomu 2 3 4. Tak. Znázornění máme hotové, zápis taky, kolik korun ale zaplatil dohromady. Takže 9 a máme tady jednotky, tak já je budu psát. 9 korun plus čtyři koruny rovná se, ano, už mi to říkáte, 13 korun. Tak, kolik korun Aleš zaplatil ale zaplatil 13 korun. Aleš na začátku věty a jména velké písmeno a lež. Háček. Zaplatil. Pozor, tady mě i zaplat. Jinak kdyby to bylo tvrdý, tak bychom to četli zaplatil. Ne, tam je zaplatil. Něké i. Za. Pla. A teď přijde to měkké i. Pod tíl tady. Tečka. A vypočítali jsme 13. A v nápovědě je slovem korun. A já už tady používám jednotky. Tak já to udělám za pomocí jednotek. Takhle. To je zkratky. A to. Tak je to dobře. Tak teď se podíváme na řešení. Tady jednotky nemají a když je nemají všude, tak to mají taky dobře. Ale je to větší nebezpečí, že zapomeneme potom v odpovědi. Tak je raději, takhle budeme psát, jako je to tady. Znázornění máme stejné: 9 plus 4 rovná se 13, ale zaplatil 13 korun. Fajn, máme, bezva. Je tady ještě druhá část, další slovní úloha, takže tu už uděláte úplně samostatně, jo? Tak, znovu přerušte video a vyřešte. Bezva, tady jste si přečetli zadání slovní úlohy. Pavla měla našetřeno 18 korun, koupila si pohled za 9 korun, kolik korun jí zbylo. Vy jste potrhli otázku a já tady otevřu i hned odpověď. Takže ušetřila si 18, mohli jste klidně dopsat korun. Když ne, tak všude ne. Jo? Utratila, utratila, takže jste ano, potom škrtali korun, takže 18 prázdných koleček, 9 jste škrtli, 18 minus 9 rovná se 9. Když jste tady psali koruny, nevadí, Možná, že i lep, lepší, ale když jste to napsali bez korun, bez jednotek, tak to je taky v pořádku. A na otázku, kolik korun jí zbylo, jí je Pavla, takže Pavle zbylo 9 korun a tady jste klidně mohli také napsat jednotku. Takhle. Tak, máte bezvadný další slovní úloha za vámi.